Čau, já jsem Kiki, vítám vás u tohohle z toho videa. Máme tady první video s Adopt Me a nenapadlo mě vlastně nic jiného, než natočit jenom hodnocení domů, takže dneska si budeme zhodnotit pár domů a nebudu tady na to sama, protože je tu se mnou i Terka, takže Terka mi pomůže s hodnocením domů. A jenom chci ještě říct, je to prostě náš názor, jo, že jo. A myslím, že můžeme jít asi na to. Fajn, takže už jsme teda vylezli z baráku. A Terezo, kam to zase běžíš? Do houby. No, do houby, vy, to je úplně skvělý. No, tak jdeme do houbičky, krásný. Jo, aha, tak jako to je, já tuhle houbu měla a to je přesně začátek té houby. Tady se asi nic nezměnilo. Fajn. Možná tenhle stoleček. Tady je motivní růžový stoleček. To získává ode mě 1 bod. To je 1 bod jasný. Tady je motýlí růžový a je tu růžová televize. No tak to je 2. bod, dávám 2 body. Terce se začaly líbit velice zajímavé motýlčí vzory. Já jsem si tu sekla. Ježišmarja, Terezo, ty seš mamlas. Ježišmarja. Teď na tebe teleport, no. Já to nebudu radši ani komentovat. Takže tohle máme tak nějak shrnutý. První naše hodnocení. Co bys dala, Terinko? Já dám, ještě hrozně počkej. Já dám 1 bod. 1 bod. Protože tam je růžový stolek. Jo, jasně. Já dávám 0,5 bodu. Mně se to naprosto vůbec nelíbilo, ani tam nebylo. Takže teď chci vybírat dům já, takže pojď za mnou, Terko. Já tady posvítím na cestičku. Terko, tohle jsem teda vybrala, takže dělej, pojď se sem kouknout. Počkej, to není úplně. Jako špatný to není, že Tady jo? jsou jednorožčí a duhový stěny. No tak to je 1 bod. To je plus 1 bod. Fajn. Já jsem tady objevila Balkon. nic moc. Já se tady svítím lucerničku a to je vlastně polovina věcí růžový. A to je prostě... To se ti líbí, vy, Teresko. Tak, fajn. Já myslím, že už to máme asi shrnutý a můžeme jít ven. Takže Tereska si tady vzala velkolepého medvídka, který pomůže hodnotit a my myslíme, že máme už vyhodnoceno. Kolik bys dala Tery tomuhle domu? 1. Já mám úplně stejný názor, tak 1. Mně se vezeš taky, ne? Tady je růžový dům, jdem do růžového domu, pojď. No, jdem do růžového domu, ty jsi mě ani nesvezla, fakt děkuju. Tak to je jenom pro jednoho. Tě svezu příště. No, třeba příště. Fajn, takže Terinka objevila... Ukáž. No, to je krásný. Za tohleto ode mě získala 0,5 bodu. Tady lítá unicorn a tučina. Hustý. Jasně, hustý, super. Tady nějaká kuchyňka s mikrovlnkou, to se mi líbí. Jenom, aby jsme vám připomněli, za chvilku jsou Vánoce, takže už jsme se, že jo, museli nastrojit. Tady je růžový pokoj, pojď sem, Kiki, dělej. No, už běžím, co jsi našla. To je super. Fajn. Tady je zrcadlo. Já myslím, že už mám vyhodnoceno. Já dávám 2 body. Já teda taky určitě, 2 body. Víc ani míň dát jakoby nemůžu, protože jakoby něco tam bylo. Má asi nějaký dojem. Lítá tu tučňák. Jo, takže bod za lítajícího tučňáka, předpokládám 2. za jednorožce. Jo. Fajn, takže zavítali jsme do dalšího domečku. Do výtahu. Tak ale to se mi mega líbí, to si musím někdy koupit, to je mega hezký. Jedu do cinema. Hustý. Wow. Ve výtahu. Flo, dáme 3. Ne,
já jsem se zase vrátila, to snad není pravda. Tak já jdu asi do jedničky se ještě kouknout. O, nebo do kina. Byla cinema. A jak to tam je? Třeba já být s tím týpkem, tak si asi koupím nějaký menší dům a tam si ho prostě udělám do tohohle stylu a udělám ho úplně celý. Protože tady má jakoby... věci jsou od moderního domu, tenhle obraz stojí 300, ten jsem měla v domě. Oh. A tato postelka k tomu taky. Jo, ok, takže já myslím, že už mám asi vyhodnoceno. Já už bych k tomu dala třeba takový 3 body, 4 body. Já dávám 3, jako nic úhvadného, ale jako něco tam bylo. Tak jo, já jsem slyšela, že úplně skvělý jsou Teeny Housey. Ne, to nejsou Teeny Housey. Nevím teď, jak se jmenují, ale jsou to prostě tyhle Tree Housey. Jsou to tyhle prostě na stromě. Jdeme. A prej se tam dá prostě dělat úplně strašně moc místností a je to úplně prej skvělý. Vidím, že tady toho slečna moc nevyužila. To je hezký. Ty jsi našla jednorožce lítajícího, že ano? O ne, ale to je fakt jako docela hezký. Docela to ladí, jako jde vidět, že tady týpka má nějaký, nebo týpek, to nevím, má nějaký souvislosti, takže jako dobrý, hodně dobrý zatím. Tomu dávám 2 body. Ne, jeden. To Já taky jeden, ne, já dva, taky jeden. Dva? Já furt jeden. Další Treehouse. Takže nakonec jsme se shodli, já mám 1 bod, Terka tomu dává 2. Další treehouse. No prostě tohle tam jakoby je, jsou to jakoby takový normální treehousey. Ale už jako tady něco... Já bych řekla, že horší než tamten, takže já dávám 0 bodů. Fakt tohle byl asi nejslabší zatím. Já chci do toho paneláku obrovskýho. Maria, to vydržíš, Terezo. Pojď za mnou. Co jsi objevila? Portla jsem se na Terku a Terka tady objevila jako docela hezký dům. My už jsme teda dokončili naše sledování domu. Nejvíc měl teda ten 4, myslím, že to byly. My doufáme, že příště najdeme teda něco lepšího a kdybyste třeba chtěli i vy zhodnotit dům, tak určitě se nějak ozvěte a my vám určitě dům zhodnotíme. Nech toho, Terezo. No a já doufám, že se budete těšit na další video a u dalšího videa zase někdy ahoj!